Krásný den, milí diváci. Dnes mám tu čest již po čtvrté ve studiu přivítat paní Mílu Lukášovou. Dobrý den. Dobrý den. A taky zdravím diváky. Dobrý den. Vy jste regresní terapeutka, říkám to správně. Ano. A lektorka. Řekla byste nám něco trošku více o vaší činnosti? Už poměrně hodně let, asi tak 20 se věnuju regresím. Regrese jsem zjistila ještě v dnešní době někdy mýtus, který je plný nesmyslů, a tak asi pro začátek řeknu, že se tam opravdu nevěnujeme jenom minulosti. Nehrabeme se jenom v minulosti, i když je to jakási archeologie v našem podvědomí a v paměťových stopách, které vedou do minulosti, ale nevede to jenom po té linii zemské historie, ale v podstatě se díky regresi dostáváme i do jiných dimenzí, na úrovně duší, kde vlastně je někdy naše podstata daleko víc doma, než tady dole, kam přicházíme na chvíli pro nějaké vývojové výzvy do svých lidských rolí. Takže vlastně regrese se nezabývá jenom tím, že se hrabeme zbytečně v minulosti, ale umožňuje nám pochopit, co máme za sebou, pochopit vývoj naší duše, říkám, a taky velice často vlastně vede k tomu, aby jsme si přenastavili mantinely naší budoucnosti. Protože často dostávám otázku, jestli osud je předem úplně daný a určený, anebo tam máme nějaké možnosti s ním my sami pohybovat, manipulovat, něco měnit k lepšímu nebo třeba i k horšímu. Tak já říkám, že považuji pořád tu regresi v tomhle směru za velmi účinný nástroj, jednak sebepoznání, programů, který nás ovlivňují, věcí, které díky tomu si předpřipravujeme do své budoucnosti. A tak vlastně se dostáváme jakoby ten správce počítačové sítě, který má možnost ovlivnit to, co se bude nastavovat za programy do budoucna, jakým směrem teda se budeme pohybovat. Ale samozřejmě pohybujeme se pořád v rámci mantinelu nějakého osudu, který je dán vývojem naší duše, jak se ukazuje. Takže to zhruba obsahuje práce s regresí nebo práce v regresi, regrese, návrat. Máme rok 2020 a uvolňují se nám taková mimořádná opatření. Chtěla bych se vás zeptat, jak to na vás působilo? Co jste si uvědomila nebo čeho jste si všimla? Já mám určitě štěstí, že nejsem takzvaně v té úplně první linii. Takže vlastně já jsem překvapivě dostala 2 měsíce prázdnin. I když jsem nelenila vůbec, já jsem taková tvořivá bytost, takže se vždycky zabavím, ale vlastně jsem měla narvaný diář, prostě každý víkend někde seminář, nejmín 20 lidí skupina. A takže to bylo vážně silně rozjetý na jaře. A ani jsem se tak neuvědomila, že do toho vždycky mi spadá tím, že mám velkou klášterní zahradu 3-hektarovou a jsem hlavní zahradník, jinýho tam nemáme, tak vlastně spadají jarní práce na zahradě. A tak jsem si to tak nakouskovala, že vždycky tady budu víkend a pak 3 dny tady a pak 2 dny tady a to. A vlastně jsem si říkala, teda to je tempo a teď se to už rozjíždělo od ledna, protože práce je hodně a tak. A teprve ve chvíli, kdy se to takhle zastavilo najednou, tak jsem si uvědomila, že bych v tom tempu asi nevydržela. A vlastně jsem si užila 2 měsíce, já říkám, trochu prázdně na zahradě. Samozřejmě jsem pracovala i jinak, ale semináře nebyly, odsouvaly se nebo se rušily. A já jsem si zažila chvíle, kdy jsem se nečekaně nad ránem probudila s pocitem vděčnosti. A ten pocit vděčnosti vyplýval z toho, že jsem si uvědomila, že přede mnou je třeba celý den, kdy já nic nemusím. Kdy to není, teď tam nastoupíš na značku a budeš tam hrát nějakou tu roli a teď tady skončíš, jo, a přesně zase druhý den zařízne a další prostě a takhle to bude nějakou dobu. Úplně jsem si najednou uvědomila, jaký je to dar toho prostoru a času, co jsem dostala najednou. A hodně se mě na to lidi ptají samozřejmě, jak to cítím. Volali hned od začátku, co se děje, jak to jako bude a tak. Tak jsem říkala, že trošku zapátrám na úrovních duší. Tam občas můžeme se zeptat i na nějaký takový jednoduchý nebo bych řekla jako osobní otázky, praktické věci. A tak jsem říkala, jo, já až tam někoho povedu zase, tak já se vám tam trochu poptám, co si o tom myslej, o tom našem tady koronaviru. A tak. No ale vlastně bylo to takový pro mě období zajímavý, ten střih, který nastal těma změnama, najednou se všecko jakoby změnilo, tak jsem říkala, že do té doby jsem měla pocit,
jako kdyby ta celá naše západní civilizace byla takový řetízkový kolotoč. Jo. A teď my jsme tam kdysi nasedli, už si ani nepamatujeme moc dobře, kdy. Možná jsme si to trochu představovali jinak, tu jízdu, měli jsme nějaké očekávání. A teď to za nás někdo řídí postupně. A vlastně postupně jakoby přidávají. A vám už se občas nechce, jo. Už si říkáte, já už nemůžu. Já už bych z toho slez, nebo já nevím, ale oni zase přidají. A tak vy si řeknete, ale jo, ještě to půjde, tak já přidám. A teď vám zase někdo dá nějakou nabídku a další možnost a něco ještě přidej. A ty pořád přidáváš. A teď, jak tam jezdíte na tom kolotoči, tak v té době, když mi lidi volali, to bylo někdy na přelomu roku, tak říkali, hele Mílo, to je úplně šílený to tempo všeho, jak to takhle může trvat dlouho, jak to jako skončí. Já jsem říkala, já nevím. Je to šílený, ale nevím, jak to skončí. To se uvidí, asi do toho zasáhne vyšší moc nebo něco, protože to vnímám, že se všechno takhle urychlilo a že lidi jsou s vyplazeným jazykem už jakoby skoro před cílem, ale nevíme, kde ten cíl je a nevíme, jak dlouho ještě nám vydrží síly, než úplně padneme. A jak se teď najednou něco stalo, tak ten řetízkový kolotoč někdo fakt vypnul. Jako jo. A samozřejmě chápu, že jsou profese, kde naopak zrychlili a kde to měli dramatický a tak zdravotníci a všichni ty záchranáři. A myslím si určitě, že i ty rozhodující pracovníci třeba v těch vládních pozicích a tak vůbec jsem jim nezáviděla, upřímně řečeno. Protože vím, co to je nejzodpovědnost. A byla jsem velmi vděčná, že to tentokrát nemusím být já. Já jsem si fakt udělala jenom svoje povinné a říkám prostné cvičení. Ušila jsem 200 roušek, protože ráda pracuju s materiálem a ráda jsem taková šikovná docela. Rozdala jsem to po vesnici, poslala jsem to známým rodině a najednou jsem jako cítila, že takhle jsem udělala ten svůj díl a teď je to dobrý a teď mám ten čas dělat ty věci nějak jinak. A najednou, jak jsme všichni z toho řetízkového kolotoče tak jako zvrávorali dolů, tak jsme byli chvíli jako otřesený a jsme se tak jako rozhlíželi, co to je, protože ještě se nám trochu motala hlava z toho tempa předtím. A pak jsme si na to zvykli. A mnoho lidí říká mně to samý, že vlastně najednou to vidí jako dar, že sami by to nedokázali takovou změnu nastavit. A dostali možnost si přehodnotit spoustu věcí. Najednou si uvědomili, jak máme zbytečně vyšroubovanou spotřebu, že jezdíme do těch nákupních center pořád, že každý den nakupujeme a když teda náhodou nevíme, co bychom dělali, tak se jdeme někam podívat, jestli někde nemají něco zajímavého nebo aspoň zlevněného, co by se mohlo hodit. A vlastně tady si najednou lidi zvykli, že jim stačí si zajít na nákup třeba jednou za týden. Pomalu výdali ty mrazáky a já říkám, ještě jsme ani nevyžrali všechny. Jsme se ještě nedohrabali ani na dno, jak jsme si nadělali ty zásoby předtím, že samozřejmě ta spotřeba byla tak jako uměle, že jo, strachem udržovaná, musíš přidat a jasně, a co kdyby se něco stalo. Teď se něco stalo a hodně to prověřilo charakter lidí. A já musím říct, že mnoho lidí mi říká, víš, já jsem si fakt uvědomil, že mi stačí míň, já už se kvůli tomu nechci tak honit. Já jsem si uvědomil, že daleko více chci věnovat třeba těm blízkým lidem, mít na sebe čas, dělat to, co mi fakt dělá radost. A že tomu ostatnímu věnuju zbytečně moc času, jenom protože jsem z toho nedokázal vystoupit. Tak nějak jsme byli všichni jako podporovaní i tím, co se tady jako říká, tak čemu věříme. A najednou je ta možnost prostě si uvědomit, co fakt chci. A mě, když se lidi ptají, jak se mám v poslední době, jak říkám, skoro vůbec jako zbytečně netrpím. To jsou úplně výjimky, kdy říkám, moje tělo něco přinese. Jako naštěstí nebolí nic, funguje dobře. Nicméně občas mám takovou chandru, že se prostě probudíte a má takovou blbou náladu a než to jako zachytíte a řeknete si sakra, co je. A potom si řeknete, aha, nějak mi v tom není dobře, zkusím to přeladit, jestli se to podaří. A někdy se to podaří docela rychle a někdy třeba si řeknu, aha, nejde to přeladit, tak tím jenom projdu. Ono se to zase nějak změní a fakt se to změní. Jo. Takže já jakoby musím říct, že jsem vděčná, že už neprožívám žádný zbytečný utrpení. My samozřejmě tak trošku jako netušíme, jaký výzvy před náma na cestě ještě jsou. Ale cítím tak jako s pokorou, že i dělám všechno pro to, aby to přede mnou bylo to nejlepší možný. A zatím se mi to vážně už roky odráží zpátky. Takže mám důvod si myslet a ta realita mi to zatím potvrzuje, že má smysl s tím nějak pracovat trošičku. A přemýšlet o tom, co vlastně generuju já jako spolutvůrce svýho osudu v tuhle chvíli.
No takže mnoho lidí teď dostalo příležitost se rozhodnout, jestli na ten řetízkový kolotoč znova vlezou. A hodně jich říkám, že ne. Že to udělají jinak. A to je moc fajn, protože si myslím, že máme za sebou mnoho zkušeností jako duše. Mnohokrát jsme byli v životech, kdy jsme neměli volbu. Kdy vážně jsme bojovali o přežití, protože když ta duše se stoupí sem do hmoty, tak zapomene na svoji historii, na svoji duši, na to, že je nějaká jako duchovní bytost. A vlastně stane se tím zvířetem, že vyfasuje organismus, trochu tomu říkáme zvíře, a je dobrý mít to svoje zvíře moc rád a jako si ho tak hýčka trošku. Protože když máte svoje zvířátko rádo, tak ono to cítí a zase vás má rádo, že jo? A taky pro vás rádo něco udělá. Takže se vyplatí mít rádo svoje zvířátko. A takže to zvířátko má nějaké svoje vlastní vlastně programy. My jsme taková biochemická fabrika trošičku. A někdy je to tak, že to zvířátko má silnější tendence, než by tam ta duše si představovala třeba zrovna. A tak nás to vlastně jakoby velmi vymezuje. Ty limity toho organismu, třeba i toho naprogramování, který tam je na mnoha úrovních, od fyzický přes nějaký úrovně třeba emoční, mentální a další. No takže člověk by občas měl se zastavit a tohle je jedna z příležitostí, třeba se zastavit a najednou vypadnete z toho rozjetého vlaku a můžete si říct, co já a co kdyby to dneska končilo, co možná, že už nebude zítra potom a až někdy a já to jednou. Jako. A najednou, když by vám někdo řekl, co když je tohle tvůj poslední den tady na zemi? A si řeknete, no ale to, já, to nejde, to já jsem ještě chtěl tamto a měl jsem tohle a tady ty plány. Já jako to nejde. Koukněte na můj diář. No a oni vám nahoře tak jako řeknou, koho to zajímá, konec hry, odchod. Jako. Já musím říct, že se samozřejmě potkávám i s takovýma příběhama, protože téma umírání je velký téma. A pro mě teda ho mám moc ráda, protože ho mám už hodně odtabuizovaný a vím, že vlastně pokud všechno jde relativně dobře, i někdy trošičku ho používám jako argument a vždycky říkám těm lidem, kteří jako řeknou, no mně nějak to nejde, nebo se mi nechce, nebo tak, tak řeknu, ale to je v pořádku, víš, na to budeš mít ještě mnoho příležitostí, ještě spoustu životů. A teď ten člověk se tak spruží a řekne, cože, no tak to ne, jako tohle je počkat, tak to ne, to já s tím honem něco chci udělat. Tak to je někdy taková pěkná motivace jim to říct, ale já vždycky říkám, udělej to tak, aby na konci, až to přijde, jsi si fakt mohl říct, to byl dobrý život. Bylo to těžký, chvílema jsem si s tím fakt nevěděl rady a bylo to hrozně prostě náročný. Ale bylo tam tolik krásných věcí, za které cítím tak hlubokou vděčnost v sobě. A vlastně dobrý život. Dobrý. A s takovým pocitem té lehkosti, že máte tu dřinu za sebou, vážně cítíte neskutečnou euforii a úlevu. Ale neskutečnou, že lidi, co se mnou prochází v regresích poprvé smrt, tak vždycky je to jako šokne. Řeknu, já teď cítím snad neuvěřitelnou úlevu. To je zvláštní. Já vždycky, stará Vesta, to je jasný. Ale je mi jasný, že jim to není jasný. Že pro ně je to vlastně jako nový poznání, že ta šílená věc, jako je smrt, která nás děsí celý život a má na nás tím pádem dost veliký páky, tak vlastně, že je tak neskutečně příjemná. Samozřejmě, že velmi záleží na tom, z čeho odcházíme. Kudy si ty vrátka otvíráme. Protože pokud mám na konci velkou zátěž toho života, nespracované věci a jsem prostě lapená do nějakých těch strachových modelů, tak to nebude vůbec lehký projít těma vrátkama na druhý břeh. Jo? Můžou tam být fakt velmi jako těžké věci na překonávání. Ale někdy je to zajímavé. Teď jsem třeba nedávno měla takového jednoho klienta, který ke mně přišel po mnoha letech, kde si ke mně ho přivedla jeho maminka, to byl ještě jako chlapec dospívající. A teď se po mnoha letech, že to dělám už hodně let, tak starým klientům zůstávám věrná. Nový hodně sítuju, protože prostě nemám neomezenou kapacitu. A tenhle ten se mi ozval, muž už dneska mladý, že přijde a fakt je z něj chlap, to bylo takový moc hezký. A já jsem se dívala do jeho karty a zjistila jsem, že tam měl docela naloženo v té minulosti, jo, že tam měl velmi těžké věci ke zpracovávání
Hodně tam byly i zátěže, třeba ten minulý život byl hodně spojený s druhou světovou válkou a byly tam hodně velké temnoty a pronásledovalo to tu duši potom. No a vlastně jsem si říkala, no to jsem zvědavá, jak se vyvinul tenhle ten muž, protože tam byly trošku náznaky, že pokud by se s ním nepracovalo, nebo on s tím nedokázal pracovat, tak ta zátěž ho mohla převálcovat, že dneska už bude mít psychiatrickou diagnózu třeba a bude, já říkám, chronický pacient. A tak jsem na něj byla moc zvědavá, přišel jako fakt úžasný chlap, který řekl, já mám dobrý život, akorát mám trochu problém, že občas se ve mně nahromadí nějaký pocit úzkosti nebo stresu nebo existenční tíseň taková, to známe trochu všichni, občas nás to vyzkoušelo nebo vyzkouší. A říkal, a pak mám takovej jako potřebu ventilu a to piju a prostě nejsem schopný pak pár dní přestat. No a s tím si vždycky způsobím spoustu problémů, který pak samozřejmě mají následky dlouhou dobu. Takže se chtěl podívat na tuhle tu věc a na tu závislost jakoby. A my jsme se teda podívali, šli jsme do minulosti, kam nás pošle vyšší já, protože vždycky se snažím doporučit tomu klientovi, aby zajímá mě jeho záměr, to znamená, přišel jsem řešit tohle a tohle, tohle mě trápí, ale zároveň vždycky říkám, a trošičku tam nechte prostor, ať vám vaše vyšší já, ta moudrá naše složka, ukáže to, co pro vás teď je důležitý. Takže vždycky zároveň to necháme řídit i vyšší já, tu práci, a tam vlastně ho poslali do nějakého minulého života, období umělců ve staré Francii, takový Toulouse-Lautrec a tak, jak malovali takový ty skankány, skankánu, takový ty tanečnice a prostitutky v tom pařížském podsvětí. A on tam se tehdy potuloval, talent neměl, takže chlastal jenom. Nemaloval, já říkám, aspoň kdyby to zúročil nějakou tvorbou. Ale tak se tak flákal, že ho trochu vychlastával takhle s těmahle umělcema. A vlastně propil nějaký malý rodinný dědictví a potom se tak jako rozhodl, že vlastně by možná šlo nechat se trochu vydržovat nějakýma paničkama bohatýma, ale moc úspěšný v tom nebyl, protože to byl velký chlastač, takže vlastně po čase už jako ani nebyl zájem o jeho služby. Takže ve finále se tam předávkoval něčím, říkal, že tam hodně berou taky nějaký opium, kouřej nebo co, a pil. Takže se předávkoval a umřel. Někde prostě troska a nebyl starý. A když se odpoutával od těla, ta duše už na to koukala, na tu trosku tam dole, na tom místě špinavým, tak si říkala ta duše, já už to takhle nechci. Takový zmarněný, zbytečný čas. Já prostě... tohle ne. A jak šel nahoru, ku podivu, i takhle, jako bych se dalo říct, teda tak, že on chlastal, nic pořádného neudělal, propil dědictví. Ještě tady ubližoval, zneužíval ženy. A to tak by člověk jako řekl, zaslouží si peklo. Ne, šel nahoru. Takže stoupá do světla, tam ho potká nějaký duchovní průvodce, který mu řekne, no vidíš. Všichni by očekávali, to bude teda vejprask dudkama. Do kotle, na 100 let. A oni, no vidíš, tak už jsi to uvědomil. Ale naznačej nenápadně, ne, nebude to trest. Ale jen tak lehce to nebude. Něco ještě tě čeká, nějaký učení, nějaká zkouštička přijde a tak. Ale to hromně chlácholivý a nadějný. Jo. To je teda něco, co vážně všichni říkají, že je udivilo. Že na té úrovni duší, když se tam podíváme, takže je tam nesmírně laskavý nadhled i přístup. Jo. Velký humor je tam. Takový rozumnej, ne jako sprostej a jedovatý, ale takový moudrej humor. A takže tahle ta duše, jako no vidíš. A teď mu naznačili, že jakoby ty věci, které má před sebou, vždycky nebudou úplně jednoduchý, ale on je má šanci zvládnout, že ta duše už dospěla do nějakého stádia a že to bude vyžadovat samozřejmě i velkou jakoby sílu osobní a tak. Ale že má šanci se vyvíjet. A tehdy pak následovaly ta druhá světová válka, kvídla ještě věci nějaký. A vlastně jsme viděli, že ta duše se fakt vyvíjí a dokonce tam jako měl takový moc hezký vhled, že mu tam řekli, že tahle inkarnace ještě bude plná těch výzev. Že to viděl před početím, my máme takovou možnost se i třeba někdy dostat na to místo, kde se plánoval současný život. A já říkám, ukazuje se, že ty vyspělejší jako duše, ty dostanou výběr. Jo, jim třeba řeknou, tady je možnost dva životy nebo tři životy, tenhle by vypadal zhruba takhle, ukážou vám, já říkám, tu dálnici toho osudu. Jo.
je to tady v té oblasti, bude se to týkat tohodle, tvoje role se tam bude vyvíjet asi takhle a projdeš tam asi takhle k tomuhle výsledku. A pak vám ukážu, no a tady je zase jiná verze, tady třeba budeš kultivovat svoje talenty a tak a dojdeš k veliký úspěšnosti, protože už to na to máš, i to charisma tady je, no a tak jako to bude tenhle konec. No a pak je tady ještě teda jedna cesta, to je ta nejtěžší. To znamená, tam budou ty výzvy nahusto, tam prostě fakt si projdeš velkýma výzvama, kdykoliv by tvoje duše zapomněla, že tam přišla se něco učit, hned jí to bude připomenuto osudem. No, ale tvoje duše se díky tomuhle velikému učení nejvíc realizuje třeba. Dokonce třeba se dá říct, že udělá to, co tady na zemi potřeba dodělat. Potká se samozřejmě s těma nedořešenýma karmickýma dluhama, ty přijdou ve formě nějakých těch lidí třeba, který nám něco sehrajou, který nás vtáhnou do hry taky často. Trošku dramat a vidíme, co se s tím stane. No, jenomže ty takzvaně jako méně vyspělý duše nebo tak, ty teda výběr nemají. Vy se můžete rozhodnout a řeknete si, jsem z té minulý inkarnace jako ucaprtaná, bylo to těžký a to. Tak já si vemu tady tu odpočinkovku, třeba v tom Mongolsku, ten pastevec, tam za stolik těch věmů není, bude se tam to přežití řešit nějaká rodina. To je docela dobrý, moc ke mně nedolehnou ani zprávy ze světa, ať si tam dějou něco, možná, že koronavirus na stepy v Mongolsku fakt neřeší. A prostě z toho nějak odžiju, že jo, ten boj o život, ale viděla byste, že třeba ten vývoj pro tu duši není zas tak významný. Jo? Že to třeba trochu taková odpočinkovka, možná ztráta času trošku. No, ale tady ten týpek, který prostě jde a už ví, že jako chce se posunout a tuší, že teda tam už to bylo a k tomu už se nechce moc vracet, tak vlastně má jasně tu dálnici. Mu říkám, tohle je tvoje osudová cesta. Takže to je ta nejlepší pro tebe. No a někdy jako se nám udělá špatně ve chvíli, že jo, kdy jako se odtamtud odpoutáváme a začne nám docházet, že je to tady. Že to jdem žít, že je to ono. Tak to někdy úplně ty lidi říkají, mě se nějak strašně přitížilo. Já tady jako jedu takovým tobogánem směr země. A je to takový fakt jako docela náročný. Jo. No, čili třeba někdy je zajímavý, když ty lidi získají tenhle obrovský nadhled, protože jim to pomůže pochopit souvislosti. A i když teď se jim třeba nešlo dobře v některé té zkoušce, to mohlo být fakt těžké a nevidíme z toho východisko, tady to najednou celý uvidíte takhle z nadhledu, jak si řeknete, aha, ale někam to vede. Aha, a tam to, co bylo, to už mám za sebou, k tomu už se nemusím vracet. A tak máte možnost udělat jako posun dopředu. Tak to je moc hezký. Čili, jak jsem říkala o tom odcházení, bylo by fajn, aby jsme vážně, až prostě to tady budeme moc ukončit, až nám bude dán pokyn, že už jsme, zjistíme to podle toho, že uvidíte svoje tělo z vejšky a pravděpodobně už se tam nebudete vracet. Tak často ty lidi jako říkají, a tuší se to dopředu. Já říkám, některý lidi si to dlouho přejou už odejít, už je třeba život nebaví nebo tak. Ale já můžu říct, že jenom málo kdo to přesně ví nebo tuší. Jo. Většinou je to takový překvapení, jako mnoho jiných věcí, které tady máme dostat jako výzvy. Ale když to překvapení přijde, tak pokud se zorientujete tím, že zjistíte, aha, tamhle leží tělo, je to moje tělo, tak já vždycky říkám, a druhá věc, rozhlídněte se, jestli někde nesvítí velký reflektor. Jo, jako kdybyste takhle jako zapátrali z těch, hele, tamhle to tak jako hezky svítí a ono vás to začne jako přitahovat a nedostanete už žádný pokyn, ne, ještě sem nepatříš, koukej se tam vrátit, tak vlastně už je to ono. Tak by bylo fajn, abyste odcházeli s pocitem, aha, to jsem nečekal, že teď, no ale proč ne, byl to dobrý život. Jo, tak tohle je fakt moc fajn, tenhle stav. Tak žijeme tak, aby jsme mohli takhle odejít. Než takhle budeme moc poklidu odejít, tak nás čekají ještě nějaký transformační kolečka, jestli se nemýlím. Poradila byste nám, jak tu transformaci, která všude okolo zuří, zmírnit v sobě, nebo jak ji lépe zvládat? V minulém rozhovoru jste mluvila o umírání, o psychospirituální krizi, jestli se nemýlím, a o takových těžkých emocionálních tématech. Jak se to u vás posunulo a poradila byste jako celkově divákům, jak lépe celkově tu transformaci zvládat? Já jsem vlastně, můžu říct, že to nejhorší, co jsem tady v tomhle životě prožila,
tak byla vážně moje psychospirituální krize před 40, to už je pár let, tak se mi stalo vlastně, že jsem se propadla do takového těžkého období, kdy ač jsem, se dá říct, byla docela úspěšná, možná i jako lehce zajištěná, prostě nespala jsem pod mostem, měla jsem kde žít, tak vlastně najednou přišla taková fáze takové marnosti života. Já jsem to dost popisovala v těch předchozích rozhovorech, tak to nebudu rozebírat, nicméně můžu říct, že to bylo největší utrpení. Zažila jsem si předtím těžké výzvy, dokonce jsem ve 29 letech ovdověla a byly tam různé jako velké výzvy v životě, těžké dětství, ale vlastně tahle ta etapa byla pro mě nejbolestivější, protože to vypadalo jako zvnějšku, nic hroznýho se neděje, ale vevnitř to bylo k nevydržení, jo, ty stavy prostě. Propadla jsem se do období, dá se říct, těžkých depresí, kombinovaných s neuvěřitelnýma úzkostma a panikama v mozku, který se vám samozřejmě přelejvají do celého organismu, takže přestává fungovat tělo. A bylo to teda pro mě neuvěřitelně těžký. Tehdy mi fakt došel humor a i můj, já bych řekla, vrozený optimismus. Jo. Měla jsem pocit, že moje duše je neskutečně smutná vevnitř a bolavá, přestože normálně vím, že je to takový smíšek radostný, pozitivní. Jo. Najednou to bylo všechno jinak a vůbec jsem nemohla se vrátit k tomu stavu předtím a nemohla jsem to změnit. Já říkám, že čím jsem se prudčeji hejbala, zkoušela něco udělat, tím to víc bolelo, jako když jste v trní nahatý a prostě zkoušíte něco, tak to strašně bolí, jak si rvete tu kůži. A bylo to fakt jako hrozný, protože jsem ztratila tu důvěru, že to někam vede. Tím každým dalším šílenějším dnem a šílenějšíma pocitama jí ztrácíte víc a víc. A bylo to pro mě největší peklo, co jsem kdy prožila. A teď, když jsem vlastně měla možnost se dostat taky podívat se na úroveň duší a pohovořit si tam s nějakou duchovní radou, tak jsem teda přišla i s otázkama týkající se téhle etapy mýho života a říkám, mám jeden dotaz, já se na to musím zeptat. Já samozřejmě jsem tím prošla, hodně věcí se tím pádem muselo vyléčit ve mně, rozkrýt. Fakt musela jsem začít nově stavět sebehodnotu, sebelásku, vypadnout už konečně z role oběti, zbavit se starých vin za věky, co byly za mnou ty inkarnace a tak. A vlastně tahle změna ve mně umožnila to, že jsem se otevřela novým možnostem. Já vím, že to byla vývojová výzva, která patřila do téhle přesně dráhy, kterou jsem zvolila nebo mi byla doporučena, ale můžu říct, že jsem fakt chvílema ztrácela víru, že to dám. Já jsem to tak bolelo, že jsem si přála jenom umřít, aby už byl klid. A jsem hrozně ráda, že jsem se bála se zabít. Že jsem viděla, jako já jsem si říká, to by mi určitě neprošlo. Jako to já už vím, jak se tam, oni jsou sice laskaví nahoře, řeknou vám, no tak vidíš, jako no, jako nevynadají vám, ale víte, že ještě nejméně 100krát. Jako. Jo, a to jsem viděla, no tak to jako nejde, tohle už nejde prostě, kolikrát to potřebuješ ještě dělat, takovýhle věci. Jo. A takže jsem to teda přežívala, ale modlila jsem se tajně, aby mě už ráno nebudili. Ale vždycky mě do toho pekla zase resuscitovali a říkám jim. No nicméně, když jsem šla před tu duchovní radu, tak mi ukázali nějaké souvislosti s vývojem mý duše, ukázali nějaké věci, takový třeba jako docela hezký, který jsem předtím nikdy neviděla, jsem se spíš brodila těma temnýma věcma asi k dořešení. A oni, já jsem řekla, že potřebuju jenom vědět, co to bylo, jako jestli to bylo fakt nutné a jestli... Že to bylo tak strašný, že fakt musím říct, že nic strašnějšího si nedovedu přece než tohle vnitřní peklo. A oni mi tehdy řekli, aha, ty nevíš, co to bylo, proč to bylo, tak se takhle podívej. Já jsem se takhle podívala, tam jsem se viděla ve zbroji. Ne? Jako jaký ten rytíř, co tam demoluje nějaký, že jo, domorodce nebo něco prostě. A oni... No prostě ty ses rozhodla teď, že se tvoje jako duše posune už do jiný úrovně a vlastně bylo potřeba zpracovat tvoji negativní karmu ještě. Tohle patří k tomu zvířeti, který jsi tady mnohokrát vyzkoušela, ty agresivní věci, půdy, boj o moc, tohle, fanatismus náboženský, který vedl k hrozným věcem. Tak vlastně tohle bylo dokončení tvý negativní karmy. Tady se
jakoby protavila ta agresivita a ty jsi to využila dobře, protože se díky tomu jako vyléčila. Spoustu věcí se ti přesto vlastně dostalo do vědomí a ty si mohla na tom popracovat, i když to bylo hrozně těžký. Tobě to přijde, že to moc bolelo. A já jsem se znova podívala tam a říkám, ne, jestli to bylo tohle, tak to byla milost. To byla milost. Jestli se to tím smazalo jako všechno, tak já fakt musím říct, to jako, tak to je v pořádku. Žádný výhrad. Jo. A pak jako ke konci, když jsme si tam ještě povídali nějaké věci, tak jim říkám, já mám ještě jeden dotaz, přece jenom mě to nějak válcuje tady vevnitř, cítím, strašně na mě doléhá utrpení lidí. Protože s ním každý den pracuju, že jo, a protože jsem si ho tolik taky musela prožít. Je to fakt nutný? Je fakt nutný, aby jsme tady na zemi prožívali takový peklo. A oni jako z toho svého nadhledu to mají trošku jinou perspektivu, jo. Já říkám, oni jako řeknou, ale my vám pořád říkáme, že nemusíte takhle zbytečně trpět. Jako užívejte si víc ten život. Ale nám to nejde. My jsme chycený tady do té hry, do toho dramatu. Náš plazí mozek nás drží v tom režimu přežití a ohrožení neustálého. A my jsme vlastně jako vězni té role, do které jsme vlezli. A tím, že jsme zapomněli, že jsme ta duše, ztratili jsme ten nadhled, tak vlastně často přistoupíme na tu hru a pak se rozjedou různé šílené věci, kdy tady hrajeme něco, co bychom si nikdy nepřáli hrát. Jo? Ten boj o život je někdy neuvěřitelný. No a já jsem jako říkala, mně to přijde pořád jako moc. já vím, že možná jsem nepokorná, ale to je něco tak strašného, to utrpení lidí tady na zemi. A oni říkali, ale je to léčivý. Je to obrovská šance. Ta duše někdy potřebuje různé zkušenosti a to, co vy můžete získat díky těm jako zkušenostem na zemi, je tak jedinečný, že ten vývoj se ohromně jako posune té duše. A vlastně jako ne úplně, ale pochopila jsem taky, neřekli to přímo, ale vlastně ono víceméně je to není náhoda, že, jo, že nás sem hodí do nějakého masomlejnku, tady nás to semele a tak. My když začneme rozumět trochu tomu kontextu a porozumíme, aha, tak takhle začalo tohle, to mělo tyhle následky, pak to vedlo k tomuhle a k tomuhle. Je to absolutně logický celý. Jo. A vlastně si najednou neříkáte, to je moc, nebo to je nespravedlivý. Ale je dobrý se zamyslet, jestli, když už teda se chci učit a jestli už chci teda pochopit, tak jestli nedělám zbytečně nějaký kroky, jestli se v tom utrpení nějak neplácám zbytečně dlouho. A já vždycky říkám, my jsme přišli do výjimečné doby. 2000 let předtím se tady hlásala nebo adorovala role oběti, hlavně přes křesťanství. A téma viny bylo nejsilnější mocenský nástroj skoro, kterým se ovládali lidi, tak tohle, přátelé, může skončit. My už nemusíme být ani oběť, ani nemusíme pořád pod nějakou tíhou viny trpět. Jako jo. Je dobrý, jestli se to ještě děje, tak se fakt zamyslet nad tím, kde to mám já, co tam mám, co jsem teda nevyřešil, co moje duše ještě nepochopila. Protože se ukazuje, že když teď ke mně přijdou lidi s nějakým tématem, mají velmi těžké věci, třeba jsou samozřejmě lidi v těžkých stavech a v transformaci, tak my vždycky zkoušíme se dobrat tomu, co je zatím. A teď třeba jsem tam měla včera taky takovou klientku jednu, s nějakou dobou spolupracujeme, ona na sobě se snaží fakt hodně dělat a má takový hodně těžký depresivní období, takový pocit, že promarnila život, že to nikam nevede. Celkem jako navenek se dá říct, že jako se porovnává s těma běžně jako úspěšnýma lidma, který mají ty rodiny, děti, kariéry a tak. A z toho nevychází úplně ty počty dobře, jo, pro ní. Ale vlastně, když jsme začali pátrat, co jí teda vlastně jako, co to teď prožívá, proč je v takovém srabu, když ani netrpí hladem, má byt, má práci docela dobrou, jakoby proč trpíme, jo, není důvod, nehoní nás tady nepřátelé, neklepeme se každý den, že nám vyvraždějí celou rodinu, jako třeba ve středověku, nebo ty doby předtím byly fakt drsný. A jak to, že my, takováhle blahobytná společnost, která, jak říkám, jsme trochu jako rozmařilí tím, co ještě bychom si vymysleli a co ještě potřebujeme a v podstatě takhle se uměle tady nabublala ta ohromně ta spotřeba nesmyslně, tak vlastně
nám nic, my máme ohromnou dobu, v tom mají ty duchovní bytosti pravdu, vždycky říkají, podívej se, tamhle si byla otrok, který ho jako mladýho chytili do želez a už do konce života se z nich nedostal. Byl rád, že se ta loď potopila na té galéře, kde byl přikovaný a jenom pořád vesloval. Nebyla tam žádná volba, ty jsi tam neměl možnost úniku. Chceš to srovnávat s tím, co žiješ teď? Tenhle blahobyt, máš autíčko, můžeš si zajet tady někam tohle tamhle na papa do restaurace nebo si něco uvařit. To je úplně jako někde jinde, že jo? Proč trpíš? Jo? A tam vlastně se ukazuje, že vlastně nás dostihujou ty nedořešený témata z minulosti. Takže když my jsme třeba včera začali se nořit tou depresí, proč to teď má, kam jí to má posunout, nebo co teda má udělat, jak se odrazit z toho dna, tak se zjistilo, že tahle deprese, tahle ta fáze toho jejího utrpení rezonuje s nějakýma minulejma životama. Ukázali jí tam dva důležitý a jeden byl velmi důležitý, který se týkal života gejši. A tam vlastně šlo o to, že ona se viděla, jak to dítě uchopili hned jako malý, dali mu roli gejša a teď ho formovali ty druhý lidi. Vůbec to nebylo o tom, co já chci žít. Všichni jí říkali, jak to má dělat, že je služebnice druhých. Přesně měla svoji roli. A tahle role vlastně končila, když byla stará a nepoužitelná. Najednou byla bezcenej jedinec, který neví, kdo je a co má dělat. A tak se uzavřela do sebe, v těžkých depresích dožila tenhle marný život. Absolutní marnost, kdy umírala prostě. Jo. A já jsem si tady vzala trošku ten zápis, jenom že mě tam zajímalo, co to tam bylo. Jo. A vlastně si uvědomila, že ta deprese je hodně podobná, že je to takový divný stav teď, v kterém se zakonzervovala a nejde jí to rozpohybovat, i když se snaží. Jo. A tak se mi tam v jednu chvíli říká, podívej se na to, jak to tam vnímáš. A říká, tam jsem promarnila zbytek života, nepustila jsem si tam už žádnou radost. Izolovala jsem se od okolního světa, myslela jsem si, že si už žádnou radost nezasloužím, byla jsem bezcenná. Všichni mi totiž dávali najevo, že teď už žádnou cenu nemám a já jim uvěřila. Tak jí říkám, porovnej to s tím současným životem, že těm lidem pomůže, když mají najednou nadhled. Jo? Někdy v té terapii to takhle využíváme, že různě s tím pracujeme. A já říkám, podívej se, její příběh, tvůj příběh současný. Ona říká, vidím, že naší hodnotu vlastně neurčuje nikdo jiný. Nemám to teď vůbec vzdávat. Teď si vlastně vůbec nepřipadám tak bezcenná, jako ona tehdy. Teď v současném životě vidím, že mám svoji vnitřní sílu už větší než ona. I když to možná teď navenek tak nevypadá. Vidím, že ta gejša se tehdy úplně uzavřela a vystavila okolo sebe zeď. A já to už teď takhle nechci. A když ty lidi dojdou během té terapie k takovýhlemu poznání, kdy jako to najednou uvidíte, a teď jako já toho rytíř, jako ne, že bych ho neznala, už jsem si to předtím naštěstí zpracovala, tu vinu, jo. Takže mě to neděsilo. Ale když se tam podívala, viděla tu gejšu a říkala, a já už jsem jinde. Já už to nemusím opakovat, tohle už jsem přece prožila, tohle už znám. Tehdy se s tím ta duše nevyrovnala. Odcházela s tou zátěží nahoru, nebylo to dokončené. Teď se měla dostat do podobného módu a teď má možnost to udělat jinak. A najednou si uvědomila, já už jsem někdo jiný, já už tu sílu teď v sobě vlastně mám. Já už můžu volit, ona moc nemohla. Jo? A tohle je takovej léčivý moment té terapie, kdy já říkám, tady vám to úplně docvakne. Tady to procítíte hrozně silně a všechno to do sebe takhle zapadne a celý ten hodinový stroj udělá a změníte osud. Takhle můžeme měnit osud. Jo, samozřejmě někdy dostaneme milost ze zhora, ani proto nic neděláme, prostě se sešly okolnosti a tak dobře. Ale my do toho můžeme trochu vstoupit, do toho osudu. Jo. Když už teda je takhle těžká krize, když něco tak strašně bolí, musíme doufat, že je to tahle ta věc, že je to něco, co dokončujeme z té minulosti. A můžeme to využít jako příležitost k velkému poznání i léčení. Neříkám, že každý musí jít na regrese. Je mnoho různých zobrazovacích technik, jak zkusit pátrat po tom, co se mě týká. Ale hlavně pátrat po těch vnitřních programech, který nás pořád vedou, já říkám, do stejné díry. Jo, do toho místa, kde je utrpení zbytečný. Fakt to nemusíme pořád opakovat. Jenom je potřeba přijít na to, jak to změnit, není to tak lehký. Já bych ráda řekla, udělejte tohle, tohle, tohle a máte to hotový. Já se snažím učit to lidi prakticky na svých kurzech.
Takže vlastně jako mnoho těch lidí mi říká, když jsem před rokem nastupoval do tvýho celoročního výcviku, vůbec jsem netušil, jak se mi změní všechno a celý život. Jo. Protože měli nějakou představu, že jdou na výcvik regrese, ale ono to je daleko větší téma, než jenom jak někoho posílat do minulých životů. A tady v těch chvílích, kdy dojdeme k tomu poznání, kdy jako to v nás udělá takový to aha, tak já vždycky říkám, a teď hluboce ve svém srdci udělej rozhodnutí. Teď je ta chvíle. Teď jsi totiž naladěný na stav Boha. A to je chvíle, kdy můžeme svůj záměr promítnout do té budoucnosti. Jo? Čili když ten člověk je v té relaxaci, je uvolněný, není jenom v emocích a není jenom v chtění, není jenom v tom egu, tak vlastně to je ta chvíle, kdy programujeme dobře. A tam vždycky jim říkám, tak a teď si to uvědom, takhle to chceš. Teď jsem měla jednoho pána nedávno, má obrovsky rozvinutou úzkostnou poruchu, kterou léta maskoval, kryl a tak, až ho to teď dostalo už, že nebyl schopný ani chodit mezi lidi a do práce a tak se ke mně dostala, řekl mi, já už udělám úplně cokoliv, tohle je takový peklo, v tom se nedá žít. A bohužel léky mu nezabírali tak, aby se mu ulevilo nějak výrazně. A tak jsme hledali a on tam přesně mu ukázali taky nějaký minulý život, kde to ta duše jakoby ty výzvy nedala, utekla předtím. Dokonce tam spáchal sebevraždu, jo, a to tam uviděl a teď říká, co jsem si jako myslel, že mi to projde. To jako jsem si tady skočil do života, tehdy to měl těžký. To byla taky druhá světová válka, byl tam ženou obětí, která byla samoživitelka s jedním dítětem, skončila v koncentráku, dítě jí vzali a bylo to strašný trauma a vlastně jako podivu přežila, protože měla fyzický zdroje, aby to přežila. Ale už ten život pro ní neměl smysl, neměla žádný vazby, neměla rodinu, neměla to dítě a každou noc se jí zdály ty hrůzy. Takže nakonec spáchala sebevraždu, protože už to nemohla vydržet. Takže zase nahoře řekli, dobrý, ale samozřejmě bylo to takový zatím. Jo? A je tu znovu, teď je v krásné rodině, bylo to milované dítě, dvě starší sestřičky, které ho opečovávali, hejčkanej chlapec, jo. Ale poprvé, když se dostával z domova, tak se mu rozjela tahle úzkost na vysokou školu, pak je najednou něco, protože mu to začalo připomínat koncentrák a nevěděl to. Jo? A začalo mu být špatně, že jo? Teď si něco hroznýho děje, chystá, nedopadne to dobře a tak. A ty úzkostní poruchy se vždycky nějak projevují v těle, takže on má nějaký konkrétní symptomy a ty ho děsej a spouštějí se mu, samozřejmě ho strašně nervujou, protože je to nepříjemný, když na veřejnosti se vám něco děje a nemůžete to moc zamaskovat. No a teď, když jsme to jako nahlídli, tak on říká, to jsem si fakt myslel, že mi to jako projde, že se tady budu celý život válet na gauči u televize, nic nedělat, nic nevymýšlet, nic se sebou nedělat a že jako jsem tu jenom na odpočinku. Tak teď vidím, že ne. Jo, a došli jsme tam k takovému momentu toho zase rozhodnutí, kdy mi říká, jo, tak já ale budu makat. Já už teď vím, proč to je, jako už tomu rozumím, už chápu, že před tou výzvou se neutíká, že musí člověk do ní vstoupit, takže já už budu. A já říkám, jste si naprosto jistý, chcete to tak? A on, chci to. Máte na to síly? Mám. Já jsem sportovec, já to nevzdám. Dobře, tak procítte to pořádně v srdci. Teď se vydáváte na tu cestu výzvy. Teď. A on to tak jako hezky, tohle je hrozně důležitý transformační moment v té terapii, kdy opravdu se něco stane, nějaká změna proběhne. A já říkám, vystřelí to tak výrazně až do mozku, že se to tam propíše nějakým způsobem. Jo. Čili to je hezký. A pak mě ještě pobavila taky trošku nedávno jedna jiná zase vlastně klientka, která řeší taky takový trochu podobný příběh zase, čtyřicátnice, skoro bezdětná a s pocitem, jako co tady takhle plácat, nevím, vysokoškolačka teda. A řešili jsme tam, že její největší zájmy a co jí fakt baví a čemu věnuje hodně peněz a zájmu, tak je, že jezdí po klášterech Francie a Itálie a tam jako má pocit, že něco hledá. Takže jsme šli hledat, proč hledá, a našli jsme, že tam je mnoho minulých životů, kdy byla mnichem, zahradníkem v klášterní zahradě, pracovala s bylinkama, s různýma věcma. A teď jsme si tam trošku jako modifikovali to téma, trošku jsme tam jako zaměřili to na téma, proč si v tomhle životě nemůžu najít normálního partnera, že ona vždycky se jakoby upne k někomu nereálnému, jo? Kdo do partnerství z nějakého důvodu nemůže, anebo je divnej.
A tak jsme, nás to zajímalo, proč to tak je. A tak jsme šli zase vyšší a poprosili, poslalo jí do pár životů. Byly tam dva životy, které byly docela nepříjemný. Ten jeden byl ještě jako takový zajímavý, docela byla zase mnichem v nějakém klášteře a její nějaký trošičku nadřízený mnich, starší, zkušený, byl evidentně na chlapce. Tenhle chlapec by asi nebyl, ale tím, že neměl žádný sociální vazby, byl vděčný za jakoukoliv pozornost. Takže ze začátku to byli jenom kamarádi a pak ten starší ho tak jako trochu přemluvil k nějakým sexuálním praktikám, který pro tohodle mladýho nebyly vůbec příjemný. Ale trpěl to z důvodu, že by ztratil tu jeho pozornost a přízeň. Ve finále se to tam jako nějak profláklo, byl z toho trošku průšvih, rozdělili je, on stejně trpěl, že vlastně přišel i o tu pozornost a ještě to bylo hodně jako, tam jako tabu, velký téma, jako něco špatného si proved a tak. Takže s tím musel žít, ale trpěl. A ta zkušenost toho života byla takový zahořknutí, takový, že jak to tady teda na tom světě jako divně chodí. Pak ho šoupli do života, kdy byl jeptišky v řádu, které přepadly nějaký najezdníci, možná to byli husiti, jsme moc nepátrali, protože to už pak není tak důležitý. Prostě je znásilnili, zavraždili. A když to takhle jako nahlídla, tak jsme se na to podívali trochu z nadhledu. A ona říká, jo, proč vyhledávám vztahy s těma nereálnýma partnerama, to byl můj záměr, protože mám strach z toho odtržení. Tehdy nás taky oddělili a já už nechci riskovat tu ztrátu. To, že to tak strašně bolí, když ti vezmou toho, na kom jsi závislý. Bylo tam velký i zneužití, zvrácená sexualita a zhnusení tím. A já říkám, no a jaký z toho máš pocit? A ona říká, no já toho kostlivce prostě teď musím vyhrabat. Nevím, co jsem teda čekala na zemi, kde se lidi běžně vraždí a znásilňují, že se mi to jako mohlo vyhnout. Snaha se tomu vyhnout útěkem do kláštera? Nefunguje to. Takový poznání občas přijde, jako já vždycky, když ty lidi dojdou k nějakému nadhledu a teď to tam jako prokouknou, tak fakt se zaraduju vevnitř. Protože je mi úplně jasný, že ta duše to ví, najednou to tam je, to je to vědomí té duše, která jako, ajo, teď pochopila ty souvislosti, že a vím taky, že od tohohle momentu se odrazí a už to nemusí pořád jít dokola, jo? Nemusí pořád být jak naprogramovaný počítač prostě. A ona říká, nejdůležitější jsou ty moje staré přesvědčení. No ale chtěla jsem vidět i to kino, k tomu říkala. Samozřejmě každý kino nevidí. Jo. Tohle je taky klientka, která na sobě fakt intenzivně maká. Někdy ty lidi mají samozřejmě velmi naivní představy, že aha, někdo mu poradil regrese, jasně. Tak zavolej tý paní, ona ti tam pustí to kino a tobě to bude, nebo ještě líp, ona ti to vysvětlí všechno, půjdeš domů a bude to vyřešený. Jo. Takhle jednoduchý to není. My fakt se musíme na to šáhnout zevnitř. Já říkám, jo, a naučit se svůj jazyk podvědomí, naučit se pracovat se sebou, naučit se vnímat, že teď něco cítím, teď mám emoci, aha, teď tam běží tato myšlenka, aha, a vygenerovala se tam tý předtím, aha. Jo, prostě vlastně je to úplně trošku jinak, než si to lidi někdy představují, že takhle hodí do automatu peníz a vypadne výrobek. Tak takhle jednoduchý to není prostě. Samozřejmě dneska, když už hodně sítuju ty lidi, kteří ke mně přijdou, tak buď se rekrutují z mých žáků nějakých, když vidím, že dobře na sobě pracují, jsou fakt ochotní, vidím, že jim tam můžu něčím trochu je pošťouchnout, tak jako ráda. Nebo když je nějaký mimořádný případ, jako teď jsem zrovna jednu mám velmi aktivní, jako fajn klientku, mám z ní velkou radost. A občas jí říkám, kdybyste neměla tu rakovinu, asi jste se ke mně nedostala. Jako musí tam být fakt vážný důvod. Ale samozřejmě ani to, že se mě ozve někdo s rakovinou, ještě neznamená, že s ním můžu pracovat. Často je ideální pro mě, že ten člověk už na sobě pracuje. Protože s takovýhlema lidma dělat je potom jako daleko jednodušší i větší radost. Jo. Takže pro mě je fakt veliký štěstí, že třeba dneska mě vyhledávají různí terapeuti nebo sami lidi, kteří sami pomáhají druhým lidem a sami mají svůj vlastní transformační proces, že výzvy vývojový se nevyhnou nikomu a vlastně tak je možné potom s nimi nějak pracovat líp, protože oni už vědí, co po nich chci, když jim dám otázku, podívej se na to takhle. Jo, tak mi neříkají, a to myslíte takhle, nebo tamto, nebo jakže, cože mám udělat? Je to prostě jednodušší. Jo. Takže takhle pracuji.
Mockrát vám děkujeme za milá, moudrá slova. Doufám, že všem divákům pomůžou. Je něco, co byste na závěr chtěla pro diváky zmínit, nebo jim třeba nějaký vzkaz předat? Já bych si tak někdy přála mít kouzelný proutek. Někdy vážně sama, když slyším příběh a je těžký, tak a cítím tu bolest toho člověka, tak vážně pak vždycky nahoru trošku jako koukám a říkám, jim slyšíte to taky, jo? Jako, nemohli bychom trošičku jako malinko to pošťouchnout, někam pomoct tomu člověku, ať k tomu aspoň dojde, k tomu poznání. Protože vidím, že některý už jsou úplně na hraně, že už skoro to mají na dosah. Já říkám, že ta noc je fakt nejtemnější, většinou už těsně před rozbřeskem. A tak já bych si moc přála, aby každej v té temnotě našel to světlo na konci, aby pochopil, co mu tahle jeho vývojová výzva přinesla, protože když jí dá, tak je rozhodně tam obrovský posun k lepšímu na všech úrovních. I v těch vyhlídkách vlastně na svůj osud další. Asi je důležitý, aby jsme se fakt ptali, co na tomhle, co se mi teď děje, ještě nevidím, nechápu, co mám pochopit. A dneska už fakt existují krásné návody, jak pracovat s nějakýma těma starýma programama v sobě. Je těžký je někdy vyhledat. Ale teprve, když je uvidím, uvědomím si a řeknu si, a jo, už tomu rozumím, tenhle blbej program, ten vzniknul tamhle a tamhle, už to vidím, to dětství, jak mi to tam vtloukali do hlavy a já jsem jim uvěřil, tak tohle se dá už dneska měnit. S tímhle nemusíme dožít celý tenhle mizerný život, že bude určitě mizerný, když tam budu mít takovýhle nešťastný programy a na konci toho života si říct, no, to byl hnus, už tam nechci, protože pak jsme něco nepochopili, pak jsme nevyužili nějakou šanci. Takže možná, i když teď zrovna je to strašně těžký, tak možná, že je to blízko. Tak zkuste to projít dál, zkuste věřit, že za touhle výzvou je to lepší a vždycky je to tam lepší. Moc krát děkujeme a příště zase na video. Jo, děkuju. Jsem vás nenechala moc se ptát. Ale já už to tak mám, já vždycky před tím rozhovorem se jako napojím nahoru a řeknu jim, tady mě máte, já to upravím do nějaký podoby, aby se na to dalo trochu koukat. A ještě teda musím říct vtipnej moment, jo, že jak jste mě tady převlíkli v tom studiu, to mě pobavilo taky. Protože já jsem tak jako vybírala asi 4 halenky a vybrala jsem jednu a říkám, to je dobrý, to je dobrý. A pak jsme sem přišli a v rychlosti během 3 minut se tady slíkla slečna asistentka a navlíkla na mě svoje tričko, protože my jsme museli eliminovat zelený barvy, které by nebyly v pořádku pro kameru. Takže takhle to v životě chodí. Já už se nebráním, jak vidíte. Říkám nahoru, pošlete, co potřebujete poslat. Doufám, že budu mít tu moudrost a ty schopnosti to předat. Tak děkuju mockrát, že jsem to mohla předat. My taky děkujeme.